Jestli si pamatujete soutěž z minula, kde jsme vlastně soutěžili o dvě školy Charmiu, tak mám vybrané výherce a výherkyněmi jsou tyto slečny. Moc jim gratuluju, měl jste nejúžasnější odpovědi na světě a jsem ráda, že jste se do téhle soutěže zapojili. Protože budou Vánoce, firma Blackfire se rozhodla, že ještě třem vám dá speciální cenu o základní sadu 4 přívěsků. Protože vaše odpovědi byly opravdu úžasné a nebylo lehké vybrat, tak tady tedy máte 3 z vás, které vyhrají speciální cenu. A napište mi teda adresy na e-mail, který je dole v popisku videa, budu se těšit a mějte se zatím hezky a můžeme se hrnout na video. Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního Charmiu openingu a dneska tady máme teda jednu tuhle tu sadu se 4 čármíky. Vidíte tady vlastně 3, ale jeden je schovaný v tomhletom batušku. No a dneska tady máme jenom jednu sadu proto, že pro vás mám opět soutěž. Takže můžete soutěžit 6x o tuhle tu sadu 4 čármíků. A jede mi tam vlastně surprise a je tady takovýhle batoh. Tu jsou teda vzadu ještě schovaný sběratelský samolepky. Sadu může vyhrát teda 6 z vás. A abyste ji mohli vyhrát, musíte odpovědět na tuto otázku. Napište 8 vašich nejoblíbenějších čármíků a proč ji máte nejoblíbenější. Takže tady máte příklad zase. A odpovídat můžete do 15.12., což je zase pátek. A výherce vybere přímo firma Blackfire, což říkám vždycky, že jsou dovozci čármíků z Ameriky. No a to je všechno a můžeme jít rovnou na to. Takže mám tu tohleto super sadu, na kterou se hrozně těším, protože mám hrozně ráda paní ananasovou. Takže tady máme sběratelské samolepky. Paní ananasová. Prvním čármíkem je tady paní botička. A paní botička má moc ráda stříbrnou barvu. Nejlepšími kamarády jsou Danka Drahokamka, sestry Střevíčky a Tonda Teniska. Paní botička je skvělá v módě a dokáže poradit, co se k čemu hodí a co k čemu ne. Cukrouška má moc ráda zvonkovou modř. Nejoblíbenější kamarádi jsou Želva Povídelka, Mlska Nedělka a Včelka Lechtalka. Cukrouška svůj krunýř používá jako surfovací prkno. Jezdí na vlnách jako šílená. Dalším čárníkem je tady ananasová a ta se mi líbí ze všech nejvíce. Její oblíbená barva je oranžová. Nejlepšími kamarády jsou pan Jablíčko, surfařinka Sally a Hambáčka. Ananasová se narodila na Havajských ostrovech a teď žije s kamarády. Trošku se jí stýská, ale své kamarády má moc ráda. Proto se mi spadla, Máme tady surprise ve žlutém baťohu. A už vidím, koho tam máme. A je to teda Magobot. Magobot má rád ocelově šedou barvu. Nejlepšími kamarády jsou Kníženka, Gorgo a Modráček. Zdá se vám, že roboti by měli být světu schopní? Tak si nepořizujte domů tohohle robota, který vám všechno zničí. Nikdo z dnešních čarníků pro nás není nový, ale jak si můžete všimnout, tak už mi vlastně chybí jenom pár, které si myslím, že teda nenazbírám, ale mám skoro plné samolepkové album a chtěla bych vyhlásit, že pokud máte nějaké čármíky, tak abyste na Instagram pod tímto hashtagem přidali vaši fotku čármíku. Už jsem to říkala v minulém videu, ale moc fotek se tam neobjevilo, tak čekám na další a doufám, že se jich tam objeví víc. Teď vám tady teda pustím ty fotky, které mi přišly od vás, jakože máte čármíky. No a mějte se krásně a uvidíme se příště. Ahoj!